Čau, dnešní videa. Dneska si zase zahrám jako vždycky Red versus Blue. Vezmu si zase to, co jako vlastně nehraju moc, nebo to, co teď vlastně budu hrávat. A tady vlastně tohle, nebo tohle hrávat přesně nebudu, ale budu hrávat mytický a Hammer AR-ko, tady tohle. A potom budu hrávat pumpu, která dává za 200. A čekaj, jak to, že to nejde. A jo, jo, tohle jsem chtěl. To nejde. Podělaný. No. Dobrý, je to tak trošku divný to bylo. Jdem semkam. Vezmem si tohle. Tohle, takže pokud se vám tohle video bude líbit, tak tady samozřejmě zanechte like a odběr se zvonečkem pro další takovéhle videa, které jsou rozehrané. No, tady mi srazilo ještě auto, to mi pak scházelo. Takže tady ještě dohýlujem. Tak, jdeme na to. Já jsem se jako fakt netrefil. Naštěstí měl málo HP. Ne. Já chtěl nějaký killy, tady to není. Tak. Zapomínal, že vlastně natáčím. Takže jsem tady moc nemluvil. Ale dneska na to vůbec nejde. Ale jakože vůbec. Editni to. To teď už jasně vyžral kill. Tak pojď. Kamo, tak... Ach jo. Dneska mě to fakt nejde. Jako fakt ne. Máme 2,5 minuty za sebou. A máme... Pojď, sraba. No tohle přesně nesnáším, že tady prostě jezdí autama, který ti dají prostě za 200 jako. To je jediný, co na těch mapách. No, teď zase. No zase. Já musím, to nejde. Jsou tak natrikrovaný, fakt jako. Nesnáším ty... Tady jezdil s autama. Já už vím, co udělám. Bože, čemu to jenom, že ty auta se nejspawnujou furt. To mě štve strašně. Já to chci zničit. Jo, pojď. Nice, konečně. Kámo, tak jam. Co to je za damage? Ale tak to je největší sráč. Mě vyžral takhle. No tak ty nesnáš. Další auto. Já tě zabiju. Jenom na mě podrazil, ani to nechtěl bez tanka. Kamo, ale co to je za směšnej damage? Ne, já to si netrefím, tohle fakt bude asi nejlepší Red versus Blue, to tak vypadá, no. Protože máme 5 kg, už to točíme 4 minuty. To se bude nahrávat hodinu, strašně dlouho. Bude vždycky nahrávat třeba... Ach jo, zabiju tě. Tam na ten bore hraje ale mega divně. Co to, jako fakt to nebylo hit. Ale tak prostě mě vyžere. 8. Aha. A teď nikdo není zabijet. Jako fakt, jako vážně. Jako vážně.
8 kilů, pojď. Jo, tak tohle bych řekl, že je konec videa, uvidíme se u dalšího a čau.